Tak, to jest mój kros, wala. Również ludzi na odcinku. Zapatříme si na si špičku. Jenomže bohužel, když zabloudí, tak je mu to platný, že umí jezdit rychle. Tak doufejme, že to druhý kolo bude lepší. Ano, to není pro jezdce žádný mes, když to první kolo zkazí, protože jde do toho druhého kola s nervama, je to už prostě musí dát na jistotu. Což samozřejmě, když nervy zapracují, tak to je proto větší šance udělat chybu. Ale Kuba zatím dobrý, uvidíme, jak se to prestou velkou osuškou. Tempo má hodně rychlý. No, volí tady tenhle způsob průjezdu. Tak co by ne, třeba mu to vyjezdí víc. A tam je bohužel za nějakou velká. Takže ani v druhém kole se nevyhostí běh. No, že to připadne, že tenhle způsob průjezdu je teda pomalejší, ale Kuba si to vybral, takže to je jeho věc. Ta brutální najítku do toho zrcadla. No uvidíme, bude muset hodně přijet, aby tam tu zhozenou kuželku nahnal někde. Tady se sekunda. Aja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 j. To je přesně to, o čem jsem mluvil. Je prostě, když jezdec kazí to první kolo, tak v tom druhém nazapracujou nervy. A pak zkazí už i toho druhý a je z toho úplně na první výsledek, no. Tak to je bohužel smůla v porání Kuby, pak si to může někdy jít s propičem. Každopádně Kuba má neskutečnou rychlost, motor tam drží, ale bohužel, když tam udělá chybu, tak je mu to prtlatný celá rychlost. No, máme na síly, čas minuta 58-60.